No! Oh, whoa, whoa. Epilepsy warning. Okay. Zdravím všech nás na svému dalšího videa. Po dlouhý době to bude nějaký gameplay, nějakou hru. Dneska to bude na hru, která brzy vychází. Je to Impossible Pixels. Je to hra, kterou vytvořil můj kamarád. A za nedlouho vychází, jak jsem říkal, takže určitě budu rád, když ho podpoříte tím, že si hru koupíte. No a já, jelikož jsem jeho kamarád, tak jakože můj kamarád, jakože tak mi dal klíč, abych si to zahrál jako beta tester. Můžu se tady přepnu do češtiny, což je super, asi bych to udělal. A v podstatě, o co jde, je to 2D, taková celová hra, kde tu bude blikat, bude tam hudba a prostě budeme se vyhýbat nepřátelům, takže uvidíme, co z toho bude. A měli obchod, tak to jsem zvědavý. OK, máme tady nějaký coiny, který sbíráme v levelech a můžeme si za to koupit. Jo, tady ty traily. To je dobrý. Zajímavý. No to asi, ou. Oh, tak tady je hodně zajímavý, ten chci. OK, tady je taky hodně zajímavý. No jsou tady zajímavý traily, OK, ale na to ještě nemáme žádný coiny, nemáme už žádný coiny, takže jdeme hrát. Wow. OK. Hackujem. Píšeme kódy, klasika. To dělám každý den, samozřejmě. Oh, OK. Tester.exe. OK. No a prosím, musíme se vyhýbat zdím. To je všechno. A nepřátelům. Nic těžkého, bych řekl. Je jako takové, jako je... Taková ta hra, online hra, jak jste se nesměli dotknout zdí a potom tam byl ten jumpscare ve třetím levelu. To bylo docela... Něco podobného to je, no. Co, dobrý soundtrack zatím. Nic jako špatného. Jako docela dobrý. První level, chill. Nic extra těžkého, samozřejmě. Už máme tvoje konec před sebou 90%, strašně easy, kámo. Nic těžkého. Achievement completed level 1. Super. Tady máme enemy.py. Název levelu enemy.py. Takhle. První sprt nevadí. Generace 1. A jde krásný pozadí s ovečkama, krásně stylizovaný zelený prostředí a hudbu. Všechno pěkný. OK. Zajímavý tunel tady. Ale nic těžkého, co bych nezvládl, samozřejmě. Pořád je to easy, já jsem strašně tryharder, prostě já jsem úplně pro gamer, takže nic těžkého tady to není. Pro mě. Úplně strašně easy. Jsem zvědavý, kam se dneska dostaneme, protože prejže by to jich mělo být, pokud se nemýlím, více jak 14 levelů, takže... Oh. Jsem zvědavý. Kam se dostaneme? Jestli to vůbec dneska dohrám. Easy. OK. Máme tady růžový level, zajímavý soundtrack zase. A tady máme první coin, tak ten chceme samozřejmě. To se nám asi nesebral, co? Jo. Ono jak se to hejbe pomalu doleva, tak je to i trošku těžký jako sebrat, protože musíte hejbat doleva tou myší. Oh, tady je 10 coinů, OK. Oh, dokončíme to na 100%. Všechno musíme mít na 100%. OK. Trošku se bojím jako hejbat rychle s tou myší, no. Ale... Musíme trošku zariskovat někdy. OK, třeba tady. Tady nevím, jestli stíhám. Tady ty dva... To ne. To je moc... To musíme, ty vole, tam jít dřív nahoru. Tady bych teda zrychlil to načítání zpátky na start. To je moc pomalý. Tady ty velký kosky... To není vůbec příjemný. OK. To rychle hejbaní myší není fakt nic dobrýho. Come on, já to asi nebudu sbírat, abych se dostal jako dál do dalších levelů a nestrával tady jenom na tady tom levelu. Ale to chceš, ty coiny. Prosím, na 100% to dokončit. Jenom to samozřejmě dám, ale nevím, jestli teďka se tím zabývá úplně. Ta vpravo tam je menší toho a ono se to rychleji odráží. Tady ten druhý nebudu sbírat, radši. OK, chill. Jo, to je teprve tady, OK. Jo, a tady musím jít takhle.
OK, nice. Tak mám čas udělat sebrat tejto. To je hodně na time, ty vole, to je hodně timeový. OK, one more time. Libový book. Je docela dobrý soundtrack, ty vole, jako fakt dobrý. Tady ta hudba v tom levelu se mi fakt líbí. To je fakt dobrý. A jako sedí to k té barvě, no. To asi by mělo, no. OK, se budu tady nahoře. Tak a na tady ty dva nejdu. Ty se budou někdy jindy. O, to lítá tebe nahoru dolů. O, dole je coin, OK. Tak geometry jdeš, si musíte zapamatovat, kudy jít pro ten coin. Tak tady taky, musíte si pamatovat, že pro coin musíte jít dolů. O, já myslím, že to je voda, ale to je horská dráha, a co sakra tohle? What the fuck? To vypadá, jak kdyby to bylo bonus, ale není to bonus. Aha, že se to spavnuje náhodně. Asi. A trošku náhodně se to hejbe, OK. Tak to dává smysl. OK. Jo. OK. Ten coin je docela jako zrádnej, no, protože máte prostě, je nějaká šance, že tam zrovna jako budete mít volno a prostor ho sebrat, ale zase je, prostě je to v náhodě, jestli tam bude nebo nebude. Dej ta kostka, sakra, tam, to je fakt strašný. Random move se dej to dokonce jmenuje ten level, jo, tak to dává smysl. Proto jsou tady ty kostky náhodní. Jako je to postavený prostě jako ručně, ale jsou tady některé právě ty kostky, které jsou náhodně. A právě třeba teďka jsem měl šanci sebrat ten coin. Ne, on jak se to hejbe doprava, tak ty vole. To není úplně příjemný. Jak se to hejbe náhodně, jak to není úplně jako příjemný. A jak se to hejbe doprava, tak se hejbe i ta kostka automaticky a to mě strašně štve. O, tady je logo EP. Impossible Pixels logo, prostě ty masky. To je dobrý. Ty pozadí jsou fakt pěkně jako docela udělaný. Jako docela jsou pěkný, jo. Tady je takový... To bylo těsný, jo. A co je ta generace, to je jako, že to jo, kolik pokusů, tak tam bych napsal jako kolikáte je to pokus, než teda generace, ale okej. Okay. Ty náhodný jako, no, nemám je úplně rád. Okej, okej. Teďka jsem na to vyšel, že tam nahoře nebyl ten náhodná koska a mohl jsem sebrat ten coin. Tady ty malý škvírky, ty vole. A ještě jak se to hejbe samo. Je to dost nepříjemný. Zrovna tady ta koska. To jak se tam náhodně hejbe. Ona tam zrovna vletěla do toho vchodu, abych tam nemohl prolítnout, ty vole. To pozadí mi docela jako trošku připomíná Geometry Dash, protože tam je taky pozadí, který se vlastně opakuje a tady to je vlastně taky, takže to pozadí je celkově je to trošku jak geometrie, že to prostě jako stičkovaný, jenom tady nemáte prostě tolik možností ještě. A máte tady coiny stejně jako geometrie, že... Kdyby to bylo ještě do hudby, to je blbý. Jak ten soundtrack je fakt pěkný, to bylo. Nestěžuju si. Ne! Ta koska už chtěla jít nahoru, ty vole. Aby mě zabila. Teď ty náhodní jsou fakt jako... zrádný a nepříjemný. Oh. Jiný profi play, ty vole. Nice. Jdeme trošku hlouběji do dark, trošku jako do temnějších hlubin. A tady ty dva coiny, co to je, ty vole? Jako, sice se to hejbe pomalu, ale není to až tak pomalu, abych to stihnul jako sebrat. A tady ten náhodnej, ten fakt jako nepříjemnej. Teď mi přišlo, že se to hejbe za mnou i. To jako ne, to jako takhle projedu. Tak tady ty coiny fakt sbírat nebudu, to je fakt jako hodně pain. Ne, se to hejbe.
Co? Tak takovýhle zvrat jsem fakt nečekal, že tady bude. Ale mám to rád, takovýhle zvraty, ty vole, to já můžu. To podle mě souvisí, to podle mě má nějaký příběh, protože mělo by to mít příběh. A to, co bylo na začátku nějaký to hackování, tak tady to souvisí s tím. Jak jsme psali ty příkazy, či co to bylo, nebo kdo to psal. Okay. Oh, Halloween scale level. Aha, ok. Jsem si nevšiml, že tam je koska, jak to takhle divně bliká. Máme trošku jako poškozenou hru, trošku kurset. A tam je coin. Aha, ok, nevadí. Ne, teď ta náhodná, kam. Ša 512 level, jo. No. Zajímavý. Jinak, měl by tady být i boss fight, takže uvidíme, jestli se k němu dostaneme dneska. A tamhle je další náhodná koska. Ne. Ne. Tady ty náhodní jsou fakt pain. To je fakt jako strašný. Co dobrý beat teda. Takový temnej zase. Halloweenský beat. Zajímavý. Rychle, než tam bude zase v cestě ten otazník. Nice. Ten coin zase mohl sebrat. Tady ten ale seberu. Ten nahoře asi ne. Tady to vůbec není už to v gridu postavený. Je to úplně náhodně to tady stavěj. Postavím v tom levelu. Nemá to není to vůbec žádný mřížce, už je to prostě náhodně úplně. Ty bloky. Což je... Hustý, ne! Na konci, ve před koncem. Což je jako hustý, protože jak nám to tady trošku jako autor rozbil tu hru. Tak jako... Je vidět, že to je fakt rozbitý. To kde se teďka spavnul ten blok s otazníkem? On byl vždycky nahoře, a teďka byl dole. Jako ty s otazníkem, ty jsou fakt jako strašní. No a teďka jak mám projít sakrát? Nějak ty coiny vypadají docela podobně, jak já teďka mám barvu. Kterou jsem si nastavil, žlutou barvu charakteru, tak vypadají docela podobně ty coiny. A co je sakra tohle? OK, OK. Tady zase tejto coin. Další, takový free coin. A tejto je zrádný. Tejto je zrádný. Úplně před koncem, fakt, tam stačilo jenom dolů a doprava, už by byl konec. A je dobré, fakt dobré být. No jak se to hejbe doprava, tak jako já jsem šel doleva a ono by to stačilo, ale jak se to hejbe automaticky doprava, tak mi to posunulo doprava. Teď je fakt zákeřný blok s tím otazníkem, prostě rychle proklouznout. Halloweenská hudba úplně jde. Ty otazníky jsou fakt jako strašný paint. Jsem zapomněl. Já jsem měl jít dolů a jsem si to neuvědomil nějak. Jako stěžuje se to teda. Doufám, že nějaký achievement za to, když seberu úplně všechny coiny ze všech levelů. 100%, že to projdeš na 100%. Nádhera. Nebudu sbírat coin, tady ten seberu radši. Teďka mám čas, teď... Oh, taková škvírka na konci. Nice. Oh, co to je za džungli? Fakt dobrý beat, to je jak kdyby stáhnul jako písničku, která je... nemá copyright. Tak tady ta kostka, to je fakt jako strašný. Error 500, přímě nevím, co znamená Error 500, jo. Vím, co je Error 404, ale to je tak jediný. Oh, OK, zajímavě vyhnul, se pak jsem umřel, ale tak to nikoho nezajímá, že ne? Ne, to je teď ta kostka! Já jsem zapomněl, že to je ta kostka, nemusím rychle proklouznout. Proč chodím takhle složitýma cestama, sakra? Teďka jsem poprvé fakt šel dejto s škvírkou a nevím proč. Ne, to nejde. To nejde. To nejde. To je fakt crazy. To jestli to projdu, tak už nesmím chcípnout, protože jinak to budu fakt trpět, ty vole. Nice. Tak pojď. Opatrně. Neospěchat to, soustředí, ty vole, tady se jí hejbe jako hodně. Ty vole, prostě, ty vole, nemůžeš odhadnout, kudy jít, protože tam z toho hejbe, ty vole, strašně moc, jako.
Ne! Musíme horem, tam je to bezpečnější, ale nevím no. Zase cesta, aby jsem se tam dostal, to je úplně tyve příjemný. No. Let's go! Ne, coin nejdu, coin ne. OK, teďka rychle to tady pro klikčkova. Tu fakt velký kosky tady jsou, opravdu fakt už hodně velký. Další coin. Takový free coiny tady jsou už. Úplně free coiny. OK. Level 7 dokončen. A tady jsem sebral zase 5 coinů. Ne! Tak to je jinak duchovní. Tady jenom je mizej bloky, no tak to není příjemný. Nový mechaniky tady jsou. Čím mám tím víc mechanik tady. Podívejme, jestli to bude kombinát dohromady, jak to bude fakt crazy. A teď to je zase co? To ještě mizí. Tam prostě ty vole, to ještě mizí. A musíš ještě rychle navíc. A jedny se hýbou rychleji, jedny pomaleji, ty vole. To je jak když hrou Beat Saber Ghost Blocks. Hej, to nejde. Tam takováhle škvíra. A ještě musím rychle, ty vole. Já se spíš bojím, abych se podobně jako nezabil o ten strop, nebo o tu zem. No ten vývojář musel mít velký nervy s tím, když testovali ty mapy, ty vole. Level jménem Threat? To se spíš mi jmenovat ten halloweenskej level takhle, ne? Come on. Ale sice to jako na chvíli problikne, zmizí, ale i tak je to docela hodně těžký jako. To jsem udělal velkou chybu. A to je strašně na přesnost teďka už. A dobrý beat teda. Ne, já jsem šel nahoru o kousek. Trošku mi to připomíná soundtrack z Crashe. Ne! To bylo fakt těsný, tohle. Ne! To je tak strašně zákeřní tam. Tam nesmíš úplně strašně moc rychle, jinak to napálíš do té zdi. Ale okej, už asi vím nějak, jak to projít, no. Ne! Tam byla ta, co letěla zprava doleva. To je taky docela zákeřní, ty vole. Je to teda hodně dobře rozestavený, aby to bylo těžký, no. Ta hudba a to pozadí, ty arty, ty jsou fakt pěkný. To musím zjistit, kdo to dělal. Ne! Sakryš. Ne! Jsem to měl zkusit předtím. Teď to už bylo pozdě. Come on. To se strašně blbě timuje teda. Jak to jako lítá fakt rychle nahoru dolů. Let's go! Ne! Ne! Ta koska jsou... Ty vole. To snad možný. To smíchá ty vole, teď ty neviditelný podobně, že s těma co lítají dolů nahoru. To je jako docela pain, no. Ne! To bylo moc rychle. No dám tomu ještě pár pokusů. Ne, kámo, teď jsem fakt hodně vzadu. Ne! Ty tam jich je strašně moc, ty vole. Tam jich je mega moc, ty vole. Come on. On to lítá strašně rychle nahoru a dolů. To je strašný na to. To je strašný timing, ty vole. OK, let's go, pojď. Ne! Kam jak to mizí, jak to prostě ne... Neodhadneš. Dám to ještě pár pokusů a uvidíme. Ještě asi nějak dávám ten timing, ale... Ne, to nejde, come on. To je fakt těžký, to je ultra těžký, jak to mizí. Kdyby tam asi byly napůl mizející a napůl normální. Ale ne, tam mizí všechny a jsou tam ještě velký bloky, co tam lítají, ty vole. OK, v pohodě. Co jsem to udělal? Já si myslím, že dneska už to byl docela dlouhý díl. No, další si necháme na příště. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a napsat něco pěkného do komentářů.
Určitě až vyjde tady ta hra, tak si ji kupte, pokud chcete. Budu rád, když podpoříte toho kamaráda. On bude určitě strašně moc rád, protože bych chtěl trošku jako proslavit i tu hru, aby o tom vědělo více lidí. Takže pokud vás to třeba zaujalo a myslíte si, že to bude zajímat i jiný lidi, tak to můžete sdílet třeba svému kamarádovi. Pokud ještě nemáte odběr na týdnem channelu, tak můžete hodit, protože mám v plánu dělat další takovýhle videa, aspoň takový jednorázovky nebo aspoň nějaký minisérie. Uvidíme prostě, jak to vyjde, no. Prostě takový speciální videa bych chtěl natáčet. Speciální her. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, však to znáte a těším se, co na to budete říkat. A tak, co na to bude říkat autor, protože mu pošlu, dejte video samozřejmě. Takže zatím čau. Ahoj. Užijte si outro. Zatím čau.